Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 21. 32. 79. 64. 19. 58. 12. 52. 55. 70. 49. 71. 78. 20. 80. 42. 36. 25. 73. A číslo 62. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 0, 9, 1, 0 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.